vítejte u dalšího videa a dnešní video budou zase MTs, klasický můj oblíbený formát, pokec, kosmetický pokec o produktech, který jsem vypotřebovala a řeknu vám, jestli jsou dobrý, špatný, jestli si je kopím znovu, nekopím znovu a tak dále a tak dále. Jdeme rovnou na to. Jako první tady mám tady tu zubní pastu od Colgate z řady Natural Extracts. Mám vypotřebovanou tady tu jednu, ale novinky od Colgate jsou dvě z tady té řady Natural Extracts. Jsou to teď docela jako dost prezentované novinky, takže je možné, že jste o nich už slyšeli. Popis toho produktu je takovej, že v sobě mají, není to jako čistě přírodní produkt, ale mají v sobě nějaký přírodní výtažky a jsou inspirovaný tradičníma asijskýma ingrediencema. Tady ta pasta, co jsem dopotřebovala, tak má v sobě výtažek z asijského citrónu a aloe a ta druhá má v sobě sůl z asijský mořský řasy. Obě dvě chutnají dobře, tady ta citrónová s tím aloe mi chutná víc, tu jsem taky jako dopotřebovala jako první, teď používám tady tu druhou. Ty pasty chutnají dobře, mají takovou trošku jako jinou chuť než takový ty úplně klasický mentolový pasty, mají v sobě takovou nějakou jako zajímavější příchuť, takže co do chuti je to takový zajímavější, co do funkce té pasty je to jako klasická zubní pasta. Není tam žádný jako efekt, že by se měla pocit, že mám ty zuby nějakým způsobem jako čistší nebo něco takového. Myslím si, že je to spíš třeba o technice toho čištění. Takže celkově jsem s pastama spokojená, je to zase trošku něco jiného, něco zajímavějšího, je to takový zajímavý to zkusit. A určitě si tady ty pasty, tady tu citronovou si určitě budu kupovat dál, protože tam je fakt chutnala. Jako další vemu to tady tak nějak jako halabala různě z vrchu. Jako další tady mám tady ty vitamíny na vlasy z DMK. Beru je dlouho, beru je tak jako musím říct docela nepravidelně, protože já mám vždycky období, kdy ty vitamíny někam hodím, nebo třeba dodělám platíčko a nevytáhnu si další. Takže mám vždycky třeba měsíc, kdy je beru v kuse, potom zase mám třeba měsíc, kdy si nemám ani jednu tabletu, ale jako snažím se je brát, snažím si je kupovat, protože mám pocit, že to jako funguje. Možná, že je to placebo, já nevím, do jaký míry to jako opravdu funguje. Myslím si, že hustota vlasů a růst vlasů je z největší části dán geneticky, potom na to mají největší vliv takový ty věci, jako je životospráva, strava, stres, spánek a tady toto má velký vliv na kvalitu vlasů a myslím si, že tady ty vitamíny udělají opravdu malou změnu, ale mám pocit, že fungují a i kdyby to nefunguje úplně tak přesně, tady to jsou takový jako levný vitamíny, že si myslím, že to jako stojí za zkoušku. Jako další tady mám Schauma Silver Reflex Schwarzkopf stříbrný šampon. Tady ten stříbrný šampon používám dlouho, já střídám různý stříbrný šampony, každý funguje trošku jiným způsobem, některý jenom vytahuje žlutý tóny, některý třeba tónuje do nějaký barvy, některý do růžova, některý do fialova, některý do stříbrna. Tady ten šampon funguje skvěle na tónování, fakt do takový tý šedý, stříbrný barvy. Používám ho a plánuju na to tutoriál, ale já vždycky musím počkat, jako by to nepoužívat, až mi ty vlasy trošku jako zežloutnou, abyste viděli na tom videu fakt ten efekt. Že ho dám do suchých vlasů na dlouhou dobu, nechám ho tam působit a pak ho smiju, tak to fakt udělá krásnou, stříbrnou, šedou barvu. Když ho použiju jen tak jako při sprchování, jen tak jako nanesu a smiju, tak to opravdu jenom jakoby vytáhne ty žlutý tóny. Funguje dobře, já jsem s ním moc spokojená na to, že stojí pár korun v drogerce, je to Schauma, je to Schwarzkopf, myslím si, že stojí do stovky, je fakt skvělý. Jako další tady mám Batiste suchý šampon, samozřejmě jako v každých MTs a tady to je vůně Cool and Crisp Fresh. Byla to hrozně příjemná vůně, vonil mi moc hezky. Kdo z vás nemáte rádi takový ty sladký a květinový a já nevím jaký prostě vůně v těch suchých šamponech a máte rádi takovou tu jako čistou vůni, tak určitě doporučuji tady to vyzkoušet, co do funkce. Samozřejmě mně přijde, že na příštíma vůněma to prostě všechno funguje stejně, že jde opravdu jenom o vůni a o ten obal, o tu barvu, o ten design, jinak se to jako nějak neliší, takže tady ten byl stejný jako všechny ostatní Batiste šampony, který používám a vůně byla příjemná, čistá, takovým tím směrem, jako je mýdlo bez parfemace nebo prášek na praní. Kdo máte prostě rád tady ty takový ty čistý vůně, určitě doporučuji. Tady ten si myslím, že si budu určitě pořizovat znovu, určitě je to jedna z mých nejoblíbenějších vůní. Když jsme u oblíbených vůní, tak tady mám vypotřebovaný tady tu parfémovanou vodu, parfémovanou vodu od Dermacolu s vůní Peach Blossom and Lilac, takže
broskvový květ a lilie. Mně tady ta parfémovaná voda přišla v balíčku od Dermacolu. Nevybírala jsem si ji sama a strašně mi voní. Opravdu jsem ji dopotřebovala, používala jsem ji hrozně moc ráda. Fakt jako voní úplně nádherně. Byla jsem s ní strašně spokojená, ale pak jsem šla do toho krámu a očuchala jsem si tam ty ostatní vůně a žádná z nich mě nevonila takhle hezky jako tahle. Tam je úplně evidentní, že se mi Dermacol opravdu jako trefil do noty, protože spousta třeba takhle jako kamarádek, blogerek, co mi říkali, že mají tady tu parfémovanou vodu od Dermacolu, tak mi říkali, že jim to třeba vůbec nevoní a že nejsou tohle, ale protože prostě dostali třeba nějakou zrovna vůni, která jim nesedla. Nevím, jestli úplně si ji jako koupím znovu, protože tak nějak jako ty vůně ráda různě střídám a často třeba dostávám parfém jako dárek a prostě nevím, jestli úplně jakoby přijde řada na to koupit si zrovna tady ten jako Dermacol, ale je možný, že jo, protože opravdu jako voněla ta parfémovaná voda opravdu moc hezky, byla jsem z ní fakt spokojená, používala jsem ji hodně často. Jako další tady mám Pournette čistící gel na obličej, je to ten čistící gel od Dermatermu, vy víte, že já jakoby střídám ty dva, tady ten je spíš na tu jakoby masnější pleť, potom občas používám takový ten na suší pleť. Ten na suší pleť mi vyhovuje víc, ale zase možná v létě je zase lepší ten na tu masnější pleť, protože víc tak jako vyčistí, jak se v létě ta pleť víc tak jako mastí. Už jsem o něm mluvila 100krát, čistící gely od Dermatermu jsou skvělý a určitě nemám čistící gel od Dermatermu na obličej naposledy. Jako další, tady mám věc, kterou jsem měla doma docela dlouho a tady jako, jak to bylo ve sprše, tak to by je takový jako volezlý a odlepuje se mi z toho ta etiketa. A je to Yves Rocher tělovej olej do sprchy na velmi suchou pokožku. Tady ten olej je skvělej. Nevím, jestli ho v Yves Rocher pořád ještě mají, jestli ho dělají, pokud jo, dám vám prostě odkaz, pokud ho má ještě na stránkách, tak by ho asi měli mít i v prodejně, takže vám zkusím dát odkaz dole do popisku videa. Pokud máte jakýkoliv prostě dotazy na ty produkty, tak se koukněte do popisku videa, tam vždycky dávám kompletní názvy, snažím se dohledat odkazy, prostě maximum informací se snažím vám do toho popisku dávat, ale je to prostě olej do sprchy, který vy si umyjete normálně sprchovým gelem a potom na sebe dáte tady ten olej a spláchnete ho sprchou a je fakt skvělý. Já mám totiž obecně trošku problém, že tady ty tělový mlíka a oleje do sprchy často nefungují tak, jak by měly, že si to jako na sebe dáte a smijete to tou vodou a je to, jako byste na sebe nic nedali. Tady to opravdu tu pokožku nechá krásně jako takovou jako masnou, ale ne masnou, prostě krásně takovou jako hydratovanou. Prostě vy vyjdete ze sprchy, utřete se ručníkem a máte tu pokožku, jako kdybyste si ji zrovna namazali nějakým krémem nebo nějakým olejem a tak akorát to jako příjemně se vsáklo. Že je to fakt příjemný, mě osobně, hlavně v létě, to mazání prostě nebaví, já už taky píšu o tom vždycky v článcích, mluvím o tom ve videích, já to prostě nemám ráda a tady ty produkty do sprchy jsou super, protože já se ráda sprchuju. Ráda si tam tak jako medím v té sprše, takže je to prostě příjemný tam strávit tu chvilku o něco díl a to otravný mazání vlastně jakoby zvládnout v té sprše, jako když je to takhle jako tekutý a vy to nemusíte promazávat, zapracovávat, ale jenom si to takhle dáte na ruku, takhle to prostě jakoby potřete, spláchnete a je to a ta pokožka je krásně hydratovaná a vy už potom nemusíte nic mazat, takže určitě tady ten produkt doporučuji, je fakt výborný. A jestli ho tam ještě mají, tak si ho koupím znovu. Jako další tady mám dvě čerstvý pleťový masky z Laše. Nebudu je otvírat, jsou prošlý, jsou to čerstvý masky a v každý z nich ještě trošičku mám. Každou z nich jsem použila asi dvakrát, myslím si, že jednu z nich třikrát, ale ještě tam mám, ale opravdu otvírat to nebudu, jak říkám, ty masky jsou prošlý. Jako první tady mám Cosmetic Warrior a je to čerstvá pleťová maska s antiseptickým čerstvým česnekem, tea tree, silicí, hluboce čistícím kaolinem a antibakteriálním gelem. A druhá je La Fletis. Efektivní exfoliační maska, mandlové skořápky, vyleští pleť, mandrový olej, zvláčný levandule sklidní, avel, chařská hlinka, pleť,
jemně vypne. Obě dvě ty masky v podstatě dělají, co slibujou, obě dvě masky fungujou, obě dvě jsou fajn, ale já nevím, jak bych to shrnula. Nechci říct, že jako nenatchne, neurazí, ale prostě fungujou. Kdo jste třeba milovníkem Laše, doporučuji je vyzkoušet, protože obě dvě byly dobrý, ale mám tady doma masky, které mi prostě fungujou líp, který fakt jako sunám z té pleti a řeknu si wow, tak teď vidím ten jako fakt jako perfektní efekt. Takže ano, jsou dobrý, ale pravděpodobně si je znovu kupovat nebudu, to mám určitě nějaký jako jiný, lepší. Je teda pravda, že voda zdraší, ale zase když jde o tu pleť, tak mě to jakoby nevadí do té pleti tak nějak jako zainvestovat, takže radši si asi koupím nějaký jiný, i když mě to trošku mrzí, protože Laš mám fakt jako hodně, hodně ráda. Když jsme u toho, jak mám moc ráda Laš, tak tady mám, to mě baví asi tady u těch MT vždycky ty produkty takhle jako vybírám, dělám si takový oslý můstky, jakože když jsme u toho, tak tady mám tohle a když jsme u toho, tak tady mám tohle. Takže jako další tady mám Bic od Laše, nejlepší šampon na objem vlasů, na můj typ vlasů funguje naprosto perfektně. Nevyzkoušela jsem lepší šampon, ať použiju jakýkoliv jiný šampon, tak se nedostaví právě ten wow efekt, který se dostaví po tom Bigu. Ten je prostě nejlepší, dodá nádherný objem, přitom ty vlasy nejsou vysušený, udrží je dlouho jako fresh, díl takový jako hezký, nemastný. Jediná jako nevýhoda je, že mi nevydrží zas tak dlouho a že je poměrně jako drahej. Teď mi třeba vydržel docela dlouho, minule mi nějak vydržel krátce, asi jsem ho trošku jako vypleskávala. Ono i jak je to vlastně v kelímku a vy si to jako nabíráte jako tou hrstí, tak možná máte tendenci třeba použít o trošku víc, než kdyby to bylo s nějakou jako pumpičkou nebo s něčím. Prostě ho miluju, už tady o něm nebudu plácat. Kdo si jako, já si myslím, že kdo jste třeba viděli většinu nebo všechny mé MTs, tak musíte být z tady toho šamponu už úplně unavený, protože o něm opravdu mluvím skoro v každých těch MTs. Protože když ho v těch MTs nemám, tak tam mám zase jiný šampon, který s ním neustále srovnávám. Jako další tady mám opět klasika Rexona Maximum Protection Deodorant. Tady těch Rexona Maximum Protection jsem měla přes léto fakt enormní spotřebu. Myslím si, že v minulých MTs byly dokonce dva. Podle mě z drogerky nejlepší deodorant, který fakt funguje. A myslím si ale, že jedno, já jsem si koupila ten Active Shield, protože mi přišlo, tak mi to znělo, že by to mohlo mít jako ještě účinnější, jakože víte, jako Active Shield. Ale fungoval úplně stejně jako všechny takový ty fresh a clean a já nevím, jaký všechny různý vůně. Prostě Rexona Maximum Protection, ale co do funkce si myslím, že je úplně jedno, jaký ten typ si vemete. Ne, nebudu říkat, že si ho budu kupovat znovu, protože už ho tam mám, ale já vždycky hlídám a jakmile ono se tak vysunu, jakmile už je to někde tady, tak si jdu hnedka koupit nový, aby mi v žádném případě nedošel, protože v létě jeden den bez toho, to je peklo. Jako další, tady mám tři vyschlý linky na oči ve fixe, takže to máme po pořadě. Jako první tady mám Rimmel 24 hodin Color Precise Eyeliner. Ten byl super, ta byla super, tahle fixa, ta mi vyhovovala, ta byla moc dobrá, měla dobrý ten hrot, který se jakoby neodrbal, některý ty hroty mají tendenci být na konci takový potom, že se s nima špatně jako pracuje. Ten hrot byl krásně dlouhý, akorát měkej, krásně se s ním ta linka kreslila, opravdu s tady jsem byla moc spokojená. Naopak jako další tady mám Astor Perfect Stay Fountain Pen Eyeliner a to prostě jsem, to její konec tady té fixy vypadá jako konec šicího stroje. Prostě jako konec jehly, je to jako taková tlustá špička a uvnitř toho hrotu je dírka. A já prostě nechápu proč, jako mně se prostě nepodařilo s tady tou fixou udělat normální oční linku, jako udělat tady ten zobáček nahoře, nebo udělat jako tady to tenoučky úplně v tom vnitřním koutku, to bylo jako nereální. I když se to dalo jako naplacato, tak prostě ten hrot tam není takovej ten úplně ten tenoučkej,
prostě je to takovej divnej, za mě cool, s dírkou, fakt jako tady to určitě nedoporučuju, strašně, strašně špatně se mi s tím pracovalo. A jako další tady mám Bourjois Slim Liner Feature. Tahle nebyla špatná, ta fixa, taky měla takový dlouhý hrot, akorát trošku takovej jako na mě moc tvrdej, že já mám spíš radši, když jsou ty hroty trošku takový jakoby měkčí, na to kreslení mi to přijde ten konec, když je takový měkčí, je to takový jako praktičtější. Tady ta nebyla špatná vůbec, ta fixa, ale třeba ta od toho Rimmelu mi přišla lepší. A jako úplně poslední tady mám ty zvlhčující kapky do očí, ty Hylokomod. Používám je neustále, jak mi tady to došlo, tak jsem si rovnou na Pilulce na e-shopu objednala, mají tam přímo jakoby balení po dvou tady těch, asi za 450 nebo něco takového, že je tam rovnou prostě balení po dvou, takže to jsem si rovnou koupila, takže už mám jako načnutý další balení a další mám už připravený šuplíku, protože tady ty kapky do očí jsou fakt skvělé. Jenom vám řeknu takovou jakoby malý doporučení, kdo jste nekoukal takový to moje, na to moje video o problémech s očima. Doporučuju, kdo máte problémy s červenýma suchýma očima, tak jakoby pravidelně, pokud to není jakoby jenom jednorázový, že to máte někdy, já nevím, párkrát do roka, tak pokud máte opravdu jako pravidelný problémy s červenáním se suchýma očima, tak nedoporučuju používat takový ty kapky z reklamy, takový ty Vizín a tady ty všechny, protože paní optička mi řekla, že oni mají v sobě hodně jako konzervačních látek a ty konzervační látky mají tendenci ty oči jako hodně vysušovat. V podstatě ono to krátkodobě funguje, ono to ty oči opravdu krásně vybělí, jako krásně to vybělí, to tak takhle, tady ty kapky nevybělí ty oči tak krásně jako ty Vizínky, takový ty na červen oči, ty Vizínky je opravdu jako nebo Vizínky a ještě prostě všechny takový ty, co jsou z reklamy na ty červen oči, víte co myslím. Oni je všechny jakoby krásně vybělej, ale co do dlouhodobýho, jako z dlouhodobýho hlediska, pokud byste to používali nějak hodně pravidelně, tak to těm očím spíš škodí, než pomáhá. Doporučila mi, že je lepší používat kapky něco s kyselinou hyaluronovou. Já jsem si koupila tady ty Hylokomod, jsou vlastně bez konzervačních látek, protože jsou takhle jakoby na bázi pístu, že to takhle zmáčknete a kápnete si to do očí. Ty kapky jsou takový jako trošku až jako gelový, jo? Není to úplně jako jenom taková voda, ale je to takový něco mezi jako vodou a gelem. Těm očím to jenom prospěje, nijak neuškodí, můžete to kapat do toho oka třeba 10krát denně a těm očím to neuškodí. Takže je mám tady vedle stolu, vedle počítače a opravdu třeba 5krát, 6krát za den prostě si to do těch očí nakápnu. Ty oči jsou potom takový zvlhčený, nejsou tak podrážděný, když jako hodně pracuju na tom počítači, takže tady ty kapky do očí určitě doporučuji, kdo máte problém jako já a kdo ten problém máte, že mám červené oči, že je máte často suchý, tak doporučuji se mrknout tady v íčku, budete mít to video o těch problémech s očima. No a to je pro tady to video všechno, jestli se vám video líbilo, tak dejte dole like nebo napište něco pěkného dolů do komentářů. Jestli máte nějaké připomínky, doporučení k těm produktům, který jsem vám ukazovala, tak určitě budu ráda, když mi je tam taky napíšete. Mějte se hezky a já se na vás těším zase příště u dalšího videa. Ahoj!